za to, jak to bude odtepá voda. Vůbec si šel? Já si myslím, že tady jsou i ryby. Jo, to je možný. Je teplá. Tak jo. Jdem se jako pojď. Jdeš? To jako v oblečení. No jasně, proč ne, tak se nemám tady převlíkat, ne? Pak můžeme jít jenom tak domů. Tak jo, no, ale tak jde. Pojď. Na stejně, jo? Tak jo. A zkusíme plavat? Jasný, ale tak kliřiče dojdeme. Zkusíme běžet, jo? Jo, ale je to dobrá. Já to rozkoda nestačím. Asi tak, no. Navotíme se hlavy? Ne. Ouj, to se vytvořilo na hlavu. Já tam úplně mokrá. Asi tak, no. Ne, kecí, bude to bude mokrá, věč. Ne, ne. Jo, a teď se tě ptám. K těm trojúhelníkovým. A ne, čakaj. Promiň. Co? Ukážeš tohle? Co? Počkej. Tohle. Ne, jasně, že jo. Chceš to vidět? Kde jsi? Tady. Pojď. Vidíš? Uj. Tak jdeme. Já myslím sám, kde tam bude první. Tak jo, ale já nechlavu. To není fér. Ne? Jo, tak si sem dáme ty mikiny, ne? Já nemůžu. Tak si sem aspoň ty, ne? Myslím, že jsem rozhodná. No, ale ty to bude. Nevidím. To je to vleba. Počkej. Já mu věřím. Já to nedávím moc daleko. Z druhé strany ne.
takhle, to jestli to neskouzneš. Ne, ale to jo, ale takhle no. Tak že tady už nebudeme moc. Jo, jo jasný. Tak se na to zkusím lehnout, jo, brvě. Co? Zkus na to sednout. Musíte to sednout, jo? No. Ale si na to ne. Tak jsem na kraj víc. Ačkej, tak jo. Ačkej, tak jo. Tady jdeme. Tady stačí, ne? Počkej, já první, já první. Sedni na to. Ne, ne, ne. Počkej, no tak pojď. No, sedni. Počkej, já sedím ale jinak. Jo, ne, tak se sedni zpátky, takhle spadnem. Jo. Takhle. Takhle. Ale ne na druhé. Já půjdu. Já taky zádu, jo. Počkej. Počkej. No. Já tady jsem. Já tě otočuji. Dělej, jo. Dělej, nebo já klamu. Hačka, já se kousečte. Já padne. Já tě hapela. Tak to je hečka. Když ve vodě se tak rychle dá plavat, víš? Chodit spíš. No. Dělej! Ujdu. Přesně mi nezdáváš zadek. Proč? Já by si to vyšla tu a já tohle jinak zase nepotopili. No jedno. Tak to. Dělej. To máš jak odsad. Kde je kamen? Tady je. Plavu. Já ležím. Plavu. Ležíš? Co? Jestli ležíš. Jo, já ležím. Já taky. Fajn, tak jenom koordinovat. Raz, dva. A pak v té skále. Raz, dva. Tam tá lokra. Tá, tá, tá.
dobrý. Co se ti? Je to dobrý. Jo. Tak to máš. Poplach už to, papi. Já to tu dělám. A nevím. Tak onem. Já jsem tu. No nepojde. A teď mi nepojde být svatem jako žába a odkáču ti. Zkus to nepohat ty, to fakt něco máš, za dvě minuty zvládnutý. No jasně, já jo. Ty jenom děláš tohle. A ležíš. Tak to zkusit. Mě pak ale vzýma. Ale to je fajn. Co? High five. High five. Něco si zapomněla. Banana. Oh, you're putting on.